Dobrý den s posledním příspěvkem od skotského ostrově Isla a s příběhem od nelegálního lihovaru a jeden z nejdražších whisky ve Skotsku. Asi po půl hodině jízdy z Outbacku jsme dorazili sem do Bowmore, jednoho z malých a hezkých měst na Isla. V roce 1779 založil David Simpson eponymní lihovar Bowmore. Možná se divíte, proč na konci 18. a na začátek 19. století bylo založeno mnoho lihovarů. Je zajímavý, že Mr. Simpson jí vlastnil půdu dříve a je pravděpodobně, že se tam vyráběl whisky, jako kdekoliv ve Skotsku. Tato whisky však byla vyrobena nelegální a požadavek vlády na zdanění tohoto lukrativního podnikání byl ignorován tak dlouho, jak to bylo možné. Znešné klány a dokonce i kostel dlouho chránili nelegální výroba whisky. Proto se říká, svoboda a whisky patří k sobě. Dobrý popis skotského názoru na královský právní systém. Skoti jsou kreativní lidi, pokud jde o jejich svobodu. A vlastně nechtějí dát svou produkci whisky pod státní kontrolu. Břišní plechovky jsou také z tohoto období. Jednalo se o plechovky s dvěma galóny whisky. Ženy je přivážely k břišku, jako by byly těhotní, a pašovali hodně černý whisky do Lowlands a dokonce i do Anglie. Začátek 18. století však královští inspektoři konečně přistali na ostrově Isla a vnutili si vdání práva. Černé lihovary byly uzavřeny nebo účtovaný vysoké daně. Vévoda Alexander Gordon, vlivný šéf klánu, v roce 1823 konečně dosáhl, že výroba whisky může být konečně provozovaná legálně a také lukrativně. Prosadil Excise Act, zákon o spotřební dan. To umožnilo lihovarům vyrábět legální whisky za jednorazový poplatek 10 pound a za dan ze 2 šiliku a 3 pence za galon. Takže se nyní mohli vzdát pálení na černo a oficiálně produktovat whisky kdekoliv ve Skotsku. Mnoho lihovarů bylo potom založeno znovu jako oficiální společnosti. A proto je dnes mnoho lihovarů kolem 200 let, ale neoficiální je většina mnohem starší. Bowmore byl v roce 1779 jedním z prvních lihovarů, který provedl oficiální legální formaci společnosti. Název znamená Velký útes, který je hned u pobřeží Bowmore. Dobrá měkká voda pochází z řeky Lagan a slad není zakoupen. Bowmore má vlastní sladovnu a ve svém vlastní pražírni jsou přidané sladové specifické kouřové arómy. Whisky Bowmore má mírně a dobře vyvážený obsah kouře 30 až 35 ppm. Jsou známé svou individuální a zcela ručně vyrábenou kvalitu. Destilát se vyrábí ve dvě primárních destilačních přístrojích wash stills a dvě sekundárních destilačních přístrojích spirit stills a plní se do 69% alkoholu. Skladování je hlavně v ex-bourbonech a v typických Bowmore sherry barelech, díky čemuž jsou whisky Bowmore velmi bohaté na příchuť. Sklady se nacházejí přímo u moře. Nejznámější je Number One Vault, který je dokonce pod hladinou moře. Koš ve whisky přináší velmi intenzivní mořskou příchuť. Bowmore je tradiční společnost a nabízí několik velmi starých lahví. Za 57 letého Expression jsou například jenom 12 lahví, které byly naposlední vytrážené za asi 150 tisíc liber za lahev. Ale samozřejmě existuje několik velmi dobrých a cenově dostupných lahví.
z nich bych některý ráda teďkon představil. Chtěl bych začít s top whisky z hlavního sortimentu. Existuje velmi dobrá 25 letý láhev. Ale pro tuto by měly být k dispozici vyrazený rozpočet. Takže něco pro zvláštní příležitosti. Každá dobrá sbírce by měla však zahrnovat 18-letýho single malt jako kožová sladká alternativa, která je i cenová dostupná. Plnění z 43% alkoholu tato důstojná komplexní whisky dozrála v Sherry Oloroso a v sudech Sherry Pedro Jiménez. Má vynikající vůně hořké šokolády, pomerančové kůry a kávy s raželinovým koužem. Vynikající kapka dobře vyzrála a hluboká. Ano, a pak je tu nová řáda, který se bude skládat ze 4 láhví. A 2 už jsou na trh. Druhá jmenuje se Peat Smoke. Má raželinovou, kožovou povahu, silnou trešnovou sladkost a kořenění tymiánu a rozmarínu. Osobně považuji první vydání ještě lepší. Jmenuje se Atlantic Sea Salt a zdůrazňuje mořskou slanou chuť. Z 51,5% alkoholu je překvapivě příjemně jemný. S úžasnou kombinace citrusových příchutí, sladké krevní pomeranče a skořice a potom zakončeným tóny medu, lískových oříšků a slavného mořského vánku. A v neposlední řádě pro Bowmore neobvykle single malt. 10letý Tempest. Nezraje v šedý sudech, ale jenom v sudech ex-bourbon a v plně síly sudu. Původně byl vyroben pro míchání, vyrobit blend whisky, ale toto podnikání bylo opustěno. A tento silný single malt se nyní plní do omezených šáří po přibližně 24 000 lávích. Pro každou šáří smírně klesajícím obsahem alkoholu kolem 55%. V ústech je velmi živý a svěží. Silně jasné citrusové tóny, nasledované karamelizovanými mandlemi a doprovázené jemnou kožovou a mořskou příchuť. Skvělý výběr, který najdete samozřejmě i na obchod Whisky for You. A s tímto příspěvkem opustíme krásný ostrov Islay a brzy se zase uvidíme na jiném krásném místě ve Skotsku.